Vítejte u dnešního ponoru. Máme tu hromádku analýz a srovnání 4 velkých titánů pro rok 2025. Ahoj. Jo, máme tu Google Pixel 10 Pro, pak iPhone 17 Pro Max, Samsung Galaxy S25 Ultra a taky Xiaomi 15 Pro. Přesně. A co nám ty zdroje tak jako ukazují? Nějaký hlavní trend? No, je to fakt zajímavý. Vypadá to, že ten hlavní boj už není jenom o hrubým výkonu, víš co? Aha. A o co teda jde? Teď jsou klíčový spíš 3 věci. Za prvé, hluboká integrace AI, té generativní umělé inteligence. Jasně, AI je všude. Za druhý, výdrž, baterky a rychlost nabíjení. To lidi řeší čím dál víc. To jo. A za třetí, a to je možná největší věc, je dělka softwarové podpory. Ta je najednou bezprecedentní. Takže už to není jen ten závod o gigaherce a megapixely. I když ty tam asi pořád jsou. Jsou tam, jasně. Ale tyhle 3 věci, AI, baterka a podpora, teď fakt hýbou trhem. Vidíme tu různý filozofie. Google s tou svojí chytrou AI. Apple ladí ekosystém a foťák. Přesně. Samsung chce umět všechno, taková ta sázka na jistotu. A Xiaomi tlačí hardware za dobrou cenu. Tak jo, pojďme to rozebrat. Začněme tou podporou, to zní jako velká změna. To teda je. Hele, Google u Pixelu 10 Pro a Samsung u S25 Ultra teď oba garantují plných 7 let aktualizací. 7 let? Jakože operační systém i bezpečnost? Jo, obojí. 7 let, to je prostě. To dorovnává Apple, možná ho i překonává v některých ohledech. Páni, takže ta výhoda iPhoneu, ta dlouhá podpora, už vlastně není taková výhoda. Přesně tak. Najednou ty špičkový Androidy nabízí to samý, ne-li delší životnost. To úplně mění pohled na tu investici, že jo? Dáš za telefon 30 000? No právě. A víš, že ti vydrží aktuální až do roku 2032. To je síla. A co Xiaomi? Ti taky přidali. Přidali. Nabízí teď 4 roky OS a 6 let bezpečnosti. Což je taky fajn, solidní zlepšení, i když ne tak radikální, jako u těch 2. Jasně. Takže podpora velký téma. Další věc, AI. Tam si říkala, že jsou různý přístupy. Jo, každý na to jde trochu jinak. Google má ten svůj Tensor G5 čip a funkci Magic Q. Magic Q. Co to jako dělá? No, Google sází na takovou tu ambientní, proaktivní inteligenci. Telefon by měl jako předvídat, co potřebuješ. Aha, takže ti něco nabídne sám od sebe. Přesně, třeba na zamykací obrazovce. Ukáže ti relevantní info dřív, než se zeptáš. Je to sázka na tu chytrost, možná i za cenu trochu nižšího herního výkonu. Zajímavý. A co Apple? Ti na to jdou jak? Apple u iPhoneu 17 Pro Max s tím jejich čipem A19 Pro integruje AI spíš do konkrétních funkcí. Jakože vylepšuje to, co už umí. V podstatě jo, zdroje mluví o věcech jako Visual Intelligence pro lepší práci s fotkama nebo Live Translation. Překlady v reálném čase. Jo, ale s důrazem na soukromí, zpracování v zařízení. Není to ta proaktivní vize Google. Rozumím. A Samsung a Xiaomi? Samsung má silný kreativní nástroje, třeba Sketch to Image, znáčrtku obrázek, ale ten jejich asistent Now Brief prý není úplně dotažený. Aha. Kritika. Jo. A Xiaomi, tam je to spíš o praktických funkcích, co spustí uživatel, překlady, úpravy fotek, taková ta mezera v soudržnosti AI, jak někdo psal. No dobře, pojďme na hardware. Tam jsou taky rozdíly. Design, materiály. Určitě. Samsung drží titul u Ultry. Prémiovka, odolnost. Jasně. U Apple se mluví o možným návratu k hliníku, možná kvůli váze nebo novýmu designu foťáku. A Pixel? Tam prý nějaká kritika. Jo, lesklej rám, prý chytá otisky. Ale zase Xiaomi ukazuje, že i hliník může působit fakt dobře. Displeje jsou asi všude top, ne? LTPO OLED 120 Hz. Jsou skvělí, to jo. Ale ten závod o jas, o ty nity... Už je to trochu moc. Možná. Xiaomi a Google mají přes 3000 nitů, což je šílený. Ale Samsung prý přináší Gorilla Armor 2. Co to je? Nová antireflexní vrstva. Má to dramaticky snížit odlesky. Což je možná praktičtější než jen vyšší jasviš. To zní dobře, to jo. A foťáky? Tam jsou velký rozdíly. Samsung láká na 200 megapixelů a 2 teleobjektivy. Maximální flexibilita. 2 teleobjektivy. Jo. Apple prý konečně dá 48 megapixelů na všechny zadní snímače, což je velký posun pro ně. A Google? Ten jede svoje.
Realistický podání, AI zoom, teď s funkcí ProRes zoom. A Xiaomi. Leica. Profily Authentic a Vibrant, takový ten jejich styl. Jasně. A poslední zastávka baterky a nabíjení, tam prý Xiaomi vede. Naprosto. Xiaomi 15 Pro má mít obří 6100 mAh baterku. Nová technologie křemík-uhlík. 6100. Páni. A k tomu brutálně rychlý nabíjení. 90W kabelem, 80W bezdrátově. A ostatní? Mnohem konzervativnější, kolem 5000 mAh, nabíjení tak 30-45 W kabelem, spíš sází na ten novej bezdrátový standard Q2. Takže, když to shrneme, je nějaký jasný vítěz pro rok 2025? Hele, podle těch analýz prostě není. Univerzální nejlepší telefon neexistuje. Fakt záleží, co člověk chce. Souhlasím. Chceš top foťák? Asi koukáš na Samsung nebo Google. Přesně. Hraješ hry, tak Apple nebo Xiaomi kvůli výkonu. Fascinuje tě AI? Tak asi Google. Jo. A kdo hledá hodnotu? Tak buď Xiaomi kvůli tomu hardwaru za tu cenu. Nebo nově Google a Samsung kvůli té neskutečné podpoře. Přesně tak, ta podpora to fakt mění. No a je tu nějaká myšlenka na závěr. Něco k zamyšlení. Možná jedna věc, co z toho tak nějak vyplývá. Jak tenhle novej závod v dílce podpory těch 7 let ovlivní nejen to, jak si vybíráme telefon. Myslíš, jako, co to udělá s inovacema? Přesně, budou výrobci vůbec motivovaní přicházet s velkýma hardwarovýma skokama, když ty telefony mají vydržet funkční tak strašně dlouho? To je dobrá otázka. To se teprve uvidí. Díky za tenhle výživný ponor, bylo to super. Rádo se stalo.